Teď je divácká SMS-ková soutěž, do které se můžete v průběhu celého dnešního dobrého rána zapojit. Dnes se vás ptáme na to, který z následujících tanců není v třídobém taktu. Mazurka, valčík nebo polka? Moc dobrá otázka. Odpovězte nám na ni, a to SMS-kou na telefonní číslo 90011 ve tvaru ČT2, mezera A, B nebo C. Připište vaše jméno, příjmení, město, odkud se na dobré ráno díváte. No a můžete se třeba těšit na jednu z těchto cen. A dnes jsou rozmanité. Máme pro vás třeba poukaz do exotické zahrady Přibice, svatojánské ořechy, ale také CDčka, DVDčka, nahřívacího plyšového sněžného leoparda, společenské hry a nebo plecháček a ručník z edice Dobrého rána. No to, protože s prvním videoklipem dnešního vydání jsme si dali docela na čas, tak teď už se k němu dostaneme. Kapela Vesna, hezké ráno. Do Himalají se dnes díváme nejen s horolezci Markem Holečkem a Matějem Bernátem, ale také díky klipu kapely Vesna. Díky za to takhle na dálku, holkám, ale my se ještě vrátíme k SMS-kové soutěži, a to hlavně z toho důvodu, že ta otázka, kterou jsme vyhlásili, je jiná než ta, která reálně platí. Takže chybu napravujeme, omlouváme se a pojďme se podívat na to, na co že se vás to dnes v rámci SMS-kové soutěže ptáme. A vlastně už nám to znění SMS-kové soutěže dává větší smysl vzhledem k tomu, odkud přicházíme přímo do studia televize, ve které zemi vznikl volejbal. Opět vám nabízíme tři možnosti: Francie, Itálie, USA. No a vlastně tvar SMSky, díky které se můžete registrovat, včetně cen, které zazněly, to platí. Ano, ty zůstávají stejné, tak aspoň tam jsme chybu neudělali. Tolik tedy SMSková soutěžní otázka a my teď jdeme slavit.